Eva, pojď sem. Spadaj, spadaj. Dobrá. Dobré. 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 Tá. Dobré. Dobré. To byla výborná. Dobré, pojď sem. Super. Pojď sem. To je výborná. To je dobrá. Supracká. Pojď sem. Výborně, pojď. 7-měsíčná Evička naša. No, výborně. Výborně. Eva, pojď sem. Tak. A portík na druhou lopti, onu loptičku. Pojď sem. Pojď sem. Drž. Super. Výborně. Super. Výborně. Revír! Čekaj, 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 čekaj. Výborně. Čekaj, revír. Revír, čekaj, revír. Revír. Výborná. Výborně. Pojď. Výborně. Výborně. Pojď. Dobrá, pojď. Drž. Je výborná Evička. 7 mesiacov, za chvíľu 8. Nevidela. Ah!
Ahojte, Banská Bystrica. Musíš na dobré do ksichtu. Super. No, vidíš. Dobre. No, Evička naša. No, dobré. Ahojte.